Při natáčení tohohle videa se nikomu nic nestalo. Dnes se tady podíváme na další 3 hry na mobil. Ale počkat, dneska je krásně, takže... se jdu zahrát ven. Tady je brousky, takže abych trochu připomněl, máme tady vždycky 3 hry. První je random, druhá je rage, a třetí je horor. To máme. A ještě napiš tohle jméno dolů do komentu. A já ti dám srdce. První random hra se jmenuje Skip School. V téhle hře budem utíkat ze školy. Úkol první. Musím se naučit, jak se hýbat. Dobře, teďkom se schovám. No, to asi nepůjde. OK, tak jsem nešel vidět. Schoval jsem se a nakonec jsem unikl. Úkol druhej. Dobře, schováme se teďka. To asi nepůjde. Jasně, že nás viděl. Teďkom to máme garáž, máme tady sebe a nevíme, kde se schovat. Zkusíme si vzít tenhle koberec, nebo co to je, a jdeme dál. Tady nic není, tady není nějaká díra. Otevřem tohle, vezmem lopatu, půjdem zpátky a vidíme tu díru, že jo? Tak ji vykopem. Dáme tam koberec a... kámo, ten učitel, co nás pronásleduje, spadl do díry. Tentokrát tady mám nějakého divného týpka, co spí. A v dalším slajdu je tenhle týpek s těma kýblama. Můžeme ho nějak dostat ven, vezmeme mu kýbly, jasně. A teď, když máme ten jeho převlek, tak ho dáme na něho. Nejde to, kámo. Jo, takhle, já se za něho převleču, že jo? Máme tady nějaký delikventy za školou a zkusím jim něco provést. Co takhle vzít třeba tu hadici a zkusíme otočit kohoutkem? Oh, proč jsem to udělal? Ajajajajaj. Tak tady ty typky necháme tak. Otočíme tady tohle, půjdeme dál a zkusíme na tu lavičku. A to fungovalo! Opět někde ve škole. Dobře, je tady kostlivec a ještě nějaký člověk. Zkusíme vzít toho člověka, nebo kostlice, OK? Vytrhneme zásuvku a teď si tam půjdeme stoupnout. Ježi, tohle by mě určitě zabilo. Au, tady máme časopis Playboy asi, to jsem zrovna nechtěl. A ten časopis byl od tělocvikáře. Dobrý nápad. Časopis necháme tam, tady je týpek, co cvičí. A myslíme se mi jeho bundu, oblečem si ji na sebe, nejde to. Můžu dát sem, jo takhle, a teď za něho? Jasně, jo takhle, tak to mě vůbec nenapadlo. Jdeme na poslední level. Tentokrát tady máme Beatles, ne Beatles, ale The Bakures. Co to sakra je? Obraz si nemůžem vzít. A můžem hrát na piano. Otevřeme piano a schováme se do něho. OK, tak to bylo easy. Tak dám ještě jeden. Mám tady nějakého šprta a ventilátor. Co udělám? Zkusím vybalit tady vlajku, otočíme ventilátor a půjdeme se schovat za vlajku. A ten šprt bohužel omdlel na teplo. Tahle hra se ještě jmenovala Skip School. Dost dobrá hra. Vtipná. No a prostě je to banger. Jenom tam je hodně reklam. 8 z 10. A jdeme na Rageru. A ta se jmenuje Flip Runner. Budu hrát za pár kuristů, který skáče různý salta. Třeba takovýhle. Koukejte na to. A ještě jeden, pojď kámo. A nesmíme prostě skončit třeba takhle. Nesmíme spadnout na hlavu, zlomit si nohu, prdel, prostě cokoliv. Boom. Pojď na to kámo. To jsem lezl. Otoč se krásně a na nohy, na nohy, na nohy. A zase na prdel. Tohle nejde. Teprve jsem na začátku a už se trošku nedvoju kámo. Hej, otoč se normálně, tak. Jo, jdeme na další jump. Skoč úplně co nejdál kámo. Yes, level dokončen. Naučil jsem se konečně nový trik. Tak ho jdeme vyzkoušet. Jaký trik to bude? Musíme teda, OK, tap to jump. To byl ten trik? Click to jump. Otoč se. OK, OK, jdeme dál, pojď, rozběhni se, kámo. Tak, klikni, klikni, já jsem klikal. Tadle hra mě neposlouchá. Pojď, kámo, tak. Otoč se. Tak, super, to byl dobrý frontflip. Jdeme dál. Otoč se. A nezvládl jsi to prostě. Rozběhnout, skočit. Otočit, super, wow, přímo na pusu. Skočit, otočit a landing, yes! Už trošku chápu, jak ta hra funguje. Skočit, otočit a hop, je to tam, skočit, otočit, tak hop, super. Tohle bylo hodně rychlý. Šestý level, tentokrát musíme skočit z opravdu velký výšky. Skočit, otočit, wow, oh, aha, takže nesmím skočit tak vysoko, tak a otočit hnedka, oh, to je zas moc nízko, au, skočit, otočit, zase moc, oh, dobrý, skočit, otočit, oh, a ještě jednou, skočit, otočit, ah, to byly 3 jumpy po sobě, budu skákat ze zadu, skočit, pojď, otočit, au, oh, můj zadek, skoč pořádně, otoč se, au, oh, hlava o ten roh, au, oh, skoč, otoč, jasně. Kámo! Otoč. Dobrý, dobrý. Skoč, otoč. Je! Osmý level. Teď už mi to musí jít. Skoč a otoč. Wow, to bylo hustý. Ještě jednou. Skoč, otoč, krásně. Au. Dobrý, sice se spadl na hlavu, ale asi to je v pohodě. Tak tenhle skok je mega daleko. Skoč, kámo, nevím, proč tohle skáčeš. Wow! Ne!
Jau! Skoč a otoč! Tadle hra se ještě numerovala Flip Runner. Tadle hra mě dost naštvala. Ty salta ale vypadaly hodně cool. 8 z 10. A teď hororová hra. A na to se přesunem do auta. Už se totiž stmívá a možná bude pršet. No dobře, a horor se jmenuje Kapitán Virý. A je to vlastně horor, kde bude Mickey Mouse. Tak jo, probouzíme se, je krásný ráno a jsme asi někde na lodi. Tak to je super, mám tady nějakou svíčku, no to je krása. Otevřeme dveře a tady vidíme nějaký pracky. Tam je Mickey. Hej Mickey, jak se vede kámo, jak vypadáš? Docela dobře, jak se máš kámo? Dobré ráno, jako můj nový námořník, prosím, uklid podlahu. Všechny tyhle cápoty. No tak teda dobře kámo, kde máme nějaké koště nebo něco? Tady máme kýbl a máme tady i dokonce štětec nebo štětku nebo kartáč, přesně tak. Máme tady kartáč a jdeme teda vytírat. To máme jako všechno vytřít? Já jsem tady přišel pracovat. No dobře, vytřem teda úplně všechno. Hop, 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 bing, bang, bong, lup. A poslední. Hop, tak jo, Mickey, co máš pro mě tentokrát? Výborná práce! Mickey nás pochválil, a co teď? Teď? Poškrábej brambory! Ježiš, já jsem na celý lodi neviděl brambory. Jo, tady jsou, ok. Vezmu teda nůž a jdeme škrábat brambory. Jo, takhle, mám prostě sekat, nebo co? Máme sekat, dobře, tak budeme sekat bramburky! Brambory teda máme, a co teď, Mickey? Teď přidej do ohně uhlí. Jo, musím vzít lopatu, jasně. Vezmu uhlí, tak, a přidáme tady do ohně. A co teď, Mickey? Já už nechci pracovat! Výborná práce. Nyní tě už nepotřebuju. Co mám dělat? Mám jít spát nebo mám se jít vykoupat do moře nebo co sakra? Asi mám jít spát, že? Pracovat a pak spát, no tak to je zábava. Dobrou noc. Den druhý, 1929. Zas tady jsou nějaký šlápoty. To si děláš srandu. Já už nechci umývat. Whip, bam, bum, bim, pip. Klik. Už to mám. Co teď? Zase brambory. To je opravdu nudný život. Škrábu brambory. Škrábu brambory. Kámo, já jsem lekl. Co chceš, Mickey? Oho, výborná práce. Mám převzít na chvilku řízení. Oh my god, tak to jo. Vezmu kormidlo, jdeme otáčet asi. Tak jo, už tady nějakou dobu řídím. Oh my god, Mickey! Dej znova uhlí do pece a dělej. Ok, on je nějaký nervózní, Mickey. Na mě mluví trošku zle. Dáme teda do pece znova uhlí. Jedno, druhý a to je vše. Počkej, a kde šel vůbec ten Mickey? Já si myslím, že šel do takové té tajné místnosti. Oh my god, tady téhle. Myslíte, že to jde otevřít? Nejde, ok. Tak jdeme spát. Den třetí. Šop, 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 šop. Dobře, máme to teda prej všechno čistý. A dokonce nám už řekl, že nemáme moc brambor. A pro ty brambory nás Nicky poslal do podpalubí. Máme si teda vzít ještě nějakou svíčku. Vezmeme svíčku, dobře, ta nám bude svítit. Otevřem si tady tohle a půjdem teda dovnitř. Tak, tady to vypadá jako velká tma. OK, co tady všechno je? Tady máme ty brambory, ale ty asi nemůžem vzít, dobře. Kde jsou ty brambory? Jo, tady, to P, tak mám brambory. A kde je mám teďka zanést? Asi tady dovnitř, jo nebo ne? Kouknu na to. Jo, zmizili nám. Ahoj! Mám pro tebe špatnou zprávu. Jakou, Mickey? Jsme ztracení. Ale neboj, snad to vyřeším. A nedojdou nám brambory, protože pak bychom neměli co jíst. Nemám se bát, ale já se docela bojím. Den 19. Mickey, Mickey, Mickey. Oh my god, to je úplně unavený. Taky že jo, mám neuvěřitelný hlad. Asi půjdem do podpalubí, možná... Mickey? Oh. Už to dál nezvládám. Chci něco jíst. Počkej, co? Wow! Wow! Ne, kámo, ne! Wow! Co se děje? Co se děje s Mickey, kámo? Ne! Já jsem celou dobu pracoval a pak mě sežral. Wow. Tahle hra se ještě jmenovala Kapitán Willy. A musím říct, nebavilo mě furt pracovat. 3 z 10. Mějte se krásně a účet, prosím.